To je pro zápas, to bude výborný toto. A mne, ale osázejí no, jakště. O další vyšel. Už je zase vejší, víš? Mhm. Už postupujeme vzhůru. Do nebe. Yeah! Osla! A kurva, tady je tady záměr. Jsi uprt. Ne, mou hlavou. Žutá. Kde je ten kokos? To je zmizel. Jde nahoru. Tamo. Už nás nebaví. Ale ten to dával. Ten to teda naseká do toho. Já se budu všichni, ne? Mě volno dneska. Už nebaví. Tam mi ty zaseklí, ne? Vlastně. Já si pamatuju, jak ty byly, jak i ale normálně dělali to. Ale fakt brutálně. Jako. Fakt zvuk hustý. Dobře to hříje. Jak to škůjí z toho papírku, ne? Tak to prostě nic jiný. Dělej, dělej. Čík, čík. Už je nadržený v hrozně, hlaviče. Dělej. Hejkej, bo, hejkej. Ia, ia, ia. Ty to umíš dobře, ale. Já se tak dobře nejsem v tom. Plný zoom, ty vole. Je celá vidět dobře, no. Vidíme líp. Po nějakých pár minutách, vole. Jo? Bude šílný, už to ukazuje zase prostě, vole, jednu čárku, no jasně. Dvě velký, vole, a právě to je shit, lepší jsou čtyři velký. Je to sice, to jsou už ty vyšší třídy, ne? Ale... Lepší asi nějakou trávu, ne? Něco najdem. Něco musíme najít. Ale jsou skvělý mříže, jaký zebry. To jsou zebry. To jsou osnici, ale zebříci. Zabijste, klobek týpů. Co si dáš, co si dáš? Bože mě ne. To budou detaily, to budou detaily. Až na tu mřížku. Tak rozprocení maso do jiné. Jak z nějakého horu, víš. No to bok. Dřeviny.
co vy? Tak nic, no. Jsme tady. Jste vy? Hele, čau. Tady mám něco z kopce. Je to tajný, je to višňový. Oni, oni. Servou kluci. A mě to nesnělo, tu kravičku. Pracuje. A tam ten strom dostává hodně zabrat. Faraon. Až se mě neblbni to teda. Co? To není ono. Není. Tak jestli je, tak je, víš. Čau. Čau. Říkám vzor. A jde do kopce. Mám to, tak mám brda. A teďka takový rozběh. Ten je... A brdě. A zas. Co to úplně hejbe. Zrychluje. To je baterky skudný. Ještě dělá je mláč, to zboříš. Už nebude. To si piješ, to je mě drsné. Šampionský. Jednou. No zábavička na večer. Nečekaně teďka. Ale mám ho, hele. Ne, oni. Tak pojď zkoušet. To mají dítě na nějaký. Na sebe. Mám maximální zůň, to je fakt. Už nebudem mlátit ničím. Koukáš, jak toho narazíš, jak to zbouráš. Udeř silou, no, moc na síla. Nazdárek. Nazdárek.